Čego, já vás vítám u mýho nového videa. A dneska teda nebudem hrát Minecrafty na trojku. Nebo dneska, možná ještě dneska bude, to uvidíme. Ale dneska se zahrajeme Minecraft demo PC Gamer verzi. Jak vidíte, je to na 100 minut a je to beta 1.3 vlastně. Takže začneme tím, že se tady vezmeme ty věci. A vlastně já bych řekl ten důvod, proč to vůbec tady to hraju je. Že já jsem vlastně chtěl teďka jít točit tu 1.3, normální verzi. Ale najednou jsem si všiml prostě tady toho. Čeho jsem se předtím bohužel nevšiml, tak jsem se rozhodl, že si to jdu teďka zahrát a nějak to natočím. S tím, že tady teda jako není moc co dělat, je tady jako jedině jeden, dva easter eggy, možná tři. S tím, že aspoň ty vám ukážu, nebo o víc easter eggsích minimálně nevím. S tím, že teda první easter egg je tady ta skrytá bina s gunpowderem, takže se odpálíme nějaký TNTčko. A teďka já se dobrhnu tomu druhému easter eggu a doufám, že se z toho ještě potkám třetí. Takže já teďka poběžím a hnedka jak u toho budu, tak řeknu. Jo. Ono vlastně ani to dlouho netrvalo, protože druhý easter egg, tak je tady, že na krávách je napsaný PC Gamer. S tím, že to teda Minecraft je na trojka, takže maso nepadá pořád. A jsou to jenom normální krávy. Já se jdu teda vrhnout dál a k tomu druhému a hnedka se ozvu. Tak jo, v dálce už je to vidět. Jak vidíte v dálce je tady velký nápis PC Gamer zvony. A nerad to říkám, ale bohužel to je asi všechno, co se v tady té verzi dá dělat. Takže já si tady udělám teďka crafting table. Natěžím si nějaký písky. A jdu odpálit TNTčko, protože proč ne no. Jinak jsem se rozhodl, že jelikož tady ta demo je na 100 minut, tak za 100 lajků, tak si zahraju celý to demo a udělám 100 video. Takže jestli se někdo dostal až sem ke konci, což doufám, že jo, tak pokud prostě tady bude 100 lajků někdy, tak udělám 100 minutový video prostě jenom z tady té verze, kde nevím, co budu dělat, to budu muset teprve zjistit. A hlavně teďka doufám, že dokážu dobře vycraftit to TNT. Ne, samozřejmě, že ne. Ach jo. Tak mám 4 TNTčka. A asi nejlepší věc, kterou můžu udělat, je, že to hodit takhle a popálit se, no. Tak se mějte a čus.